Takže zdravím. Bohužel, jak už jsem psal, jsem dobojoval zápas s Lencem, ale samozřejmě po nahrání třetího videa se mi při jeho kompresi ve 34% napsalo, že to nemůže nějak asi zkombinovat audio a video složku. Can't merge audio video, nebo tak nějak. Takže to samozřejmě znamenalo, že ten díl je ztracený. No a protože že jo, po lize normálně si ta hra uloží jako vždycky, takže jakoby máte po lize a jste zase doma, takže bylo po zápase. Pravda, že jsem si to ukládal před tím zápasem do zvláštního saveu, ale opravdu se mi nechce to znova bojovat, když se mi povedly ty dvě části a když uvážím, že každý díl jsem dělal několikrát jakoby vlastně až na Karen a nebo možná i tu, já už ani nevím, ale to nechte jedno. Takže proto jsem se rozhodl, že to vám řeknu takhle ústně, ten třetí část. No jak to dopadlo. Na pozadí jsem vám hodil ten zápas s Lencem, jaký má Pokémony. Takže jak jste viděli v těch dvou dílech, co se podařili, tak jsem že ho porazil Salamence, Garchompa, Garadose a Charizarda. A skončilo to tak, že počkejte, já teď se tak pauznu na chvilku. Jo, je to tak, dobrý. Jsem myslel, že jsem se splet. Takže porazil jsem i Charizarda. No a pak přišla na řadu Altaria, která použila ten Perish Song. Což znamenalo, že by ve třech kolech padly oba Pokémoni. A jak jsem vyměnil já, tak vyměnila Ivana na Dragonita. No a ten nakonec mi, že porazil toho Krobeta. A já nasadil Ampharose. Zjistil jsem, že Thunder na Dragonita působí slušně, že mu ubral hodně životů. Tak jsem si nabil a doufal jsem, že se trefím. A tak to skončilo ten druhý díl. A teď vám teda konečně řeknu, jak to bylo dál. Takže jsem se netrefil samozřejmě. Takže jsem se znova nabíjel. Ale byl mi to hobby platný, protože Dragonite měl Fire Blast, který mi ho sejmul to Ampharose. Takže už jsem měl uzdravenýho Steelixe, kterýho jsem do toho boje hodil, kterýho jsem naučil předtím ten Dragon Pulse, s kterým jsem doufal, že je porazím aspoň některý ty Pokémony. A protože Dragonite je lítací, tak jsem na něj nejdřív hodil Rock Climb, ale to teda nebylo nějak extra účinný. A on měl Fire Blast, ale naštěstí mi to zase neubíralo tolik. No, tak třetinu života je jeden útok. Takže jsem nakonec s tím opakovaným Dragon Pulsem a vyléčením toho Dragonita sejmul. No a pak už měl posledního Pokémona, Altariu, která měla Double Team, no tady to vidíte, jaký má ty útoky vlastně. A ta na mě taky používala Dragon Breath, ale protože na Steelix se to neplatí, tak mu to ubralo málo, ale protože už měl hodně toho ohně z předchozího boje s tím Dragonitem, tak jsem ho zase uzdravil. A Altaria různě používala Double Team zase, aby se vyhýbala tomu útoku a tak. No a pak přišel rozhodující moment, kdy Lance, nevím proč, použil Perish Song. Takže vidíte, jaké to blb. Protože to byl jeho poslední Pokémon, takže vlastně si ho věděl, že během tří kol prostě bude mít po něm. Jako nevím, jestli myslel, že mě během tří kol porazí všechny zbylý Pokémony. Jako, ale tak asi jo, no, nevím. Takže prostě použil Perish Song, tak já jsem si říkal, no tak to je blb, tak to mám vyhratý, protože už, že jo, má smůlu. No, takže jsem jenom odpočítával kola, a tady já používal ten Dragon Bradford, ale to na Steelix se neplatí. No a pak teda ještě jsem vyměnil si Pokémony, aby to nevypadalo, jako že mi ho sejmul. No a zabil se vlastně sám Lance, takže takový chytrý Pokémon, já jsem blbý. Chytrý šampion to není. No, takže jsem vyhrál, což jsem byl rád. No a po zápase tam přišla nějaká ženská s růžovýma vlasama. Jsem si říkal, nevím kdo to je, protože jsem ji nikdy neviděl ve hře. Pak mi napadlo, že to asi bude někdo jakoby z televize, z pokémonský. A přišel, kdo s ní? Doktor normálně přišel. Takže Oak. Jsem myslel, že mi přišel uzdravit Pokémony po tom boji, ale mlel něco japonsky a nevěděl jsem co, tak nakonec mě Lance odvedl do
síně slávy a byl jsem zaznamenaný. No pak jsem to ještě teda říkal, že budu dělat ty remeče s těma, to už během titulek jsem to říkal, že budou ty remeče s těma lídrama a ještě, že bude rematch s rivalem, ten poslední, který se jmenuje Chezy, ku podivu, ten rival. A ještě bude ten úplně poslední zápas ve hře a nebudu říkat proti komu, kdo ví, ví, kdo neví, se doví po spoustě dalších dílů s těma rematchema. No, takže tohle jsem říkal a pak jsem ještě srovnával vlastně, jestli byl těžší tenhle zápas s Lencem, anebo ten, jak jsem říkal, že byl doteď nejtěžší, to byl ten s Garym nebo Greenem, tedy ten o 16. oznak, ten odvetný zápas. No nakonec jsem dospěl k závěru, že asi ten Green byl těžší, protože sice měl menší levely, že měl maximální level největší, měl 72, myslím, ale měl tu výhodu, že měl vlastně kombinovaný typy. A Lance má jakoby dračí Pokémony jenom, teda Charizard a Gyarados nejsou přímo dračí, ale jakoby mají je hodně dračí trenéři vždycky v těch ligách, takže jakoby dračí, no. Prostě, že má jakoby specializovaný tým na jeden typ, takže jakoby vlastně když, sice když nemáte jako efektivní útok, tak je to obtížnější ho porazit, ale když ho máte, jako já jsem ho naučil tomu Steelixovi, jako ještě dřív jsem měl Dragon Breath, jo, ale pak jsem ho dal pryč, protože to nějak nepůsobilo a byl to slabý útok, tu ten nejlepší. Takže vlastně jsem dospěl k závěru, že teda ten Green byl obtížnější. No, a to je asi tak nějak všechno. Jako, řekl jsem vám, jak to dopadlo, že se vlastně porazil sám, že přišli ty lidi a doktor. No, že jsem byl zaznamenaný, no, titulky, že jo, a samo se to uložilo a byl jsem u sebe v pokojíku. V Twin Leaf Town. V rodném městě. No, takže to je všechno. Takže bohužel se mi to nezdařilo, to nahrávání, tak se vám to aspoň řekl takhle ústně. Sice jste si to tak nevychutnali a nemáte vizuální důkaz toho, že to, jak jsem řekl, hodně musíte věřit. Teď. A proč bych vám kecal, že jo? Stejně jsem měl uzdravovací věci, takže bylo vlastně, že vyhraju. A i kdybych nevyhrál, tak bych ten zápas stejně nahrával znova. Což teda nechci, když jsem vyhrál, takže nemám důvod. No a nebudu to protahovat, takže to bylo to hlavní, že jsem vám to řekl, jak to dopadlo. A příští díly už budou ty rematche. Ještě nevím, jestli budu dělat postupně, to znamená, že to budu dělat jakoby od prvního stadionu do 16. jak jsem s nima v pořadí bojoval, spíš to udělal na přeskáčku, aby to bylo takový pestřejší. No ale tyhle videa s těma rematchema nevím, kde ještě budou, jestli začnou hned po těch, teda po tomhle vlastně, ale budou někdy v průběhu potom dalších dní, protože přece jenom už bude škola, už nebudou prázdniny. Tak, to je všechno, co jsem vám chtěl říct. Zdar, uvidíme se, doufám, u dalších videí. Čau.